Jakubko. Jakubo jede. Jakubu má svoj. Kubel. Kubičku, Prokop si můžeš učit Bobby. Kubo. Prokopek si můžeš učit Bobby. Můžem. Na nikoho nečekáme, kdo si s námi nechce hrát, ten není náš kamarád. Dobré ráno, dobrý den, dnes nás čeká krásný den. Pohladíme kamarády, budem se mít všichni rádi. Nejsme žádná prťata, ale hravá koťata. Hlavy dohromady dáme a vesela si zamluváme. Děti máte. Krásně. Výborně.